Dobré odpoledne. Ještě jednou tedy a teď oficiálně vítejte u dalšího webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Ten je realizován Národním pedagogickým institutem České republiky a spolufinancován Evropskou unií. Paní ředitelko, paní Škaloudová, vy jste se SIPem také spolupracovala a spolupracujete ostatně, je to tak, i s Národním pedagogickým institutem. Můžete trošku upřesnit? Letitou praxi. Děkuju. Máte pravdu. Já se SIPem spolupracuju už několik let, protože vlastně byla jsem a jsem v pracovních skupinách, které se zabývaly jak kariérním systémem, tak v současné době tedy podporou začínajících učitelů ve školách a snažili jsme se zpracovat materiál, který by pomohl školám při adaptaci začínajících učitelů a myslím si, že jsme pracovali velmi usilovně, protože nám velmi záleželo na tom, aby začínající učitelé měli dobrý start a aby ve školách zůstali. To je jeden ze zajímavých projektů, právě začínající učitel. A když se vrátíme k webinářům, tak bych v úvodu ráda upozornila na to, že i předškolnímu vzdělávání jsme se věnovali a záznamy webinářů můžete určitě kdykoliv zhlédnout zdarma na YouTube kanálu projektu SIPO. A když se dostaneme k tématu dnešního webináře, tak vy jste ředitelkou mateřské školy Klubíčko, která je situována v Pardubicích a mě velmi zaujalo, že tam máte klasické třídy, Montessori třídy a také třeba logopedickou třídu. A řekněte nám něco víc o zaměření školky a řekněme výukových směrech? Vy jste to dobře popsala. My vlastně máme v rámci jedné mateřské školy, kde je 6 tříd, tak máme kombinaci několika pedagogických stylů. Máme tam klasické třídy, máme tam Montessori třídy a speciální pedagogiku, tedy speciální logopedickou třídu. Takže my si vlastně zkoušíme v praxi propojení různých přístupů, různých názorů a protože ta školka je vedená v takovém duchu velmi pospolitém a velmi spolupracujícím, tak si myslím, že se všechny ty směry navzájem obohacují a že se všichni navzájem velmi podporujeme. A kolik máte normálně ve školce dětí, tedy mimo tu koronavirovou situaci? Obvykle máme tedy, pokud není tato situace, tak máme 135 dětí, tak jako je běžné, máme 25 dětí ve všech třídách a ve speciální třídě máme 12 dětí, takže je nás docela dost. A úplně konkrétně k tomu dnešnímu webináři, co by bylo, řekněme, jeho hlavním cílem nebo poselstvím? Máte letité zkušenosti jako lektorka, samozřejmě jako ředitelka školky, tak pojďte prosím ještě nalákat posluchače nebo i zhrnout vlastně hned v úvodu ten webinář. Práce se vzdělávacím cílem zní velmi vznešeně, ale v podstatě každá učitelka nějakým způsobem plánuje a nějakým způsobem potom ten svůj plán realizuje. A já mám ze zkušenosti pocit, že někdy to vnímají kolegyně v mateřských školách jako velmi složitou a náročnou práci nebo problém, ale když se to vlastně jakoby rozklíčuje a vysvětlí, tak zjistí, že je to poměrně logické, poměrně smysluplné a že to může být velkou oporou pro tu smysluplnou práci. Takže já bych dneska velmi ráda kolegyním ukázala, že se není čeho bát a že to může být i taková celkem zábavná činnost, když pochopím, o co jde a že vlastně to velmi dobře funguje. Vy říkáte kolegyním, možná bychom mohli dodat i kolegům, předpokládám, že ano. Určitě, já jsem i plánovala na začátku toho dnešního setkání vysvětlit, že pokud říkám učitelky, tak myslím samozřejmě i učitelé, protože vím, že i v našem okolí už jsou učitelé a já jsem za to moc ráda, protože většinou jsou velmi fajn, ale těžko se říká učitelé a učitelky, takže rozumím. Používá ten jeden rod, tak, který tak. Vysvětlí, ale samozřejmě myslím i kolegy a jsem za ně velmi ráda. Děkuji vám moc a přeju hodně úspěchů. Přeju nám všem, abychom se vrátili do standardních časů a co se týká vaší školky, tak ať se daří třeba i realizace dalších projektů jako rekonstrukce či revitalizace zahrady pro další vzdělávací i ekologické účely a podobně. Prosím vás o nasdílení prezentace a prezentaci jako takovou. Přeji hodně štěstí, mějte se moc hezky. Děkuji vám za úvod. Naschledanou. Děkuji. Naschledanou. Takže já vás ještě jednou všechny vítám, milé kolegyně a milí kolegové. Nevím, jestli jste všichni z mateřských škol, ale zejména tedy ty z mateřských škol, pro které je dnešní povídání určené.
Tak jak už jsem říkala paní Třískové, my bychom se dneska měli zabývat vzdělávacími cíly v pedagogické praxi mateřské školy. Samozřejmě ta časová dotace je taková, jaká je, takže to bude taková ochutnávka, protože povídání o cílech a nějaké praktické zkoušení toho plánování by zabralo mnohem více času a samozřejmě já budu velmi ráda, pokud se znova vrátí možnost prezentačních setkání, když se na nějakém semináři společném nad vzdělávacími cíly setkáme, protože tam si potom v praxi zkoušíme, jakým způsobem definovat cíle, jak s nimi pracovat dál. No, dneska si uděláme takovou ochutnávku a já doufám, že vám vysvětlím alespoň něco z té velmi bohaté a široké oblasti plánování v mateřských školách. Tady na začátku je taková myšlenka, která říká, je to moje myšlenka, která říká, že smysluplné, chytré a efektivní plánování v mateřské škole nemusí být složité. A je to pravda. Když se s kolegy nebo s kolegyněmi potkáváme nad rámcovým vzdělávacím programem, tak se nám zdá, že v rámcovém vzdělávacím programu je toho příliš mnoho, že tam je příliš mnoho cílů, příliš mnoho výstupů, příliš mnoho dalších kategorií. A někdy se v tom kolegové a kolegyně v mateřských školách ztrácí. Ale jestliže pochopíme ten systém a smysl a ukážeme si, jak s těmi všemi kategoriemi pracovat, tak najednou se nám to otevře a většinou kolegové ze seminářů říkají, aha, tak teď už to chápu a teď už vím, jak na to. Takže já bych vám ráda ukázala právě tento poměrně jednoduchý způsob, jakým způsobem plánovat a nezahltit se a neupsat se a zároveň, aby to pro mě jako pro učitelku mělo nějaký smysl. Tady je na tomhletom slajdu je důležité to slovo plánování, protože vzdělávací cíl se vlastně vztahuje k plánování. Pedagogika jako věda je samozřejmě plánovitá. My, jestliže chceme dítě někam dovést, nebo děti, nebo skupinu dětí, tak musíme mít nějaký plán, musíme vědět, co chceme, za čím jdeme. A na to, abychom věděli, co chceme, si musíme umět definovat nějaký cíl. Pokud bychom neměli žádný cíl, tak by se nám vlastně mohlo stát, že budeme plánovat spoustu činností, aktivit, námětů, příležitostí, nabídek a v podstatě by to mohl být jenom takový chaos, který by byl možná svázaný nějakým určitým tématem, ale v konečném důsledku bychom nedokázali vyhodnotit, jestli jsme se s dětmi někam posunuli, jestli vlastně ta naše činnost, to naše úsilí má nějaký efekt, za kterým samozřejmě jdeme. Takže ten plán a ten cíl je pro mě naprosto základní kategorie, bez které se v mateřské škole zkrátka neobejdu. Tady na tom místě je důležité si říct, že cílů v předškolním vzdělávání je několik nebo několik kategorií cílů, se kterými vlastně pracujeme. Když to vezmu úplně od těch nejobecnějších cílů v mateřských školách, tak to jsou cíle, které mají školky zpravidla definované ve školních vzdělávacích programech. Touto kategorii cílů se dneska zabývat nebudeme, protože já chci povídat hlavně o tom, co se děje ve třídách, aby to tedy bylo prakticky použitelné pro učitelky. Takže my se budeme bavit o cílech, které si stanovuje učitelka pro práci se svojí třídou. A budou to cíle, které se vztahují k integrovaným tematickým blokům. Někdo tomu říká projekty, někdo tomu říká programy. Jsou to tedy přípravy učitelek vlastně na tu konkrétní činnost s dětmi. Další kategorie cílů, která nás ale asi bude napadat, jsou cíle individuální, protože my víme, že se zamýšlíme a zabýváme individuální úrovní jednotlivých dětí, takže děti v osobních plánech možná mají i nějaké individuální osobní cíle a to je další kategorie, se kterou dneska pracovat nebudeme, protože to by zase byla velká samostatná skupina a to by se nám to všechno příliš zkomplikovalo. Takže my se budeme zabývat plánováním integrovaných tematických bloků, neboli příprav, nebo projektů, programů a budeme se věnovat tedy cílům, které se vztahují na práci se skupinou, se třídou dětí. Další věc, která je asi důležitá, je, že cíle jsou, mají určitou hierarchii, to znamená, cíle se zaměřují na kvalitativní výsledek naší činnosti a ta kvalita může být od toho nejjednoduššího poznání, seznámení až po tu nejvyšší kategorii, což je třeba samostatné aktivní tvoření.
Když bych mluvila konkrétně nebo chtěla dát nějaký příklad, tak mě napadá třeba velmi jednoduchá práce s pohádkou. Představme si nejmladší děti, které přijdou do mateřské školy a my chceme pracovat s pohádkou jednoduchou, červená karkulka. To znamená, první kontakt dítěte s tou pohádkou bude seznámení. Učitelka pohádku přečte jednou, dvakrát, třikrát, dítě tu pohádku pozná, seznámí se s ní. Ale to je vlastně ta nejjednodušší úroveň. Jestliže jsou děti o trošku starší a už pohádku znají, tak já potřebuji ten cíl posunout do vyšší úrovně. To znamená, co bude mým dalším cílem. Může to být třeba reprodukce, ale protože to je ještě obtížné, tak to bude reprodukce s oporou o obrázky. Takže dalším cílem bude, že děti zvládnou reprodukovat pohádku s oporou o obrázky. Jakým způsobem to učitelka zpracuje? To je čistě na ní, těch možností a cest je spousta, jak připravit dětem náměty pro reprodukci pohádky podle obrázků. Když už děti zvládnou vyšší stupeň, vyšší kvalitu tedy té aktivity, tak se můžeme posunout ještě dále. Takže chceme, aby děti reprodukovaly, ale už bez obrázku. To znamená, musí mít tu pohádku v paměti, musí pochopit, musí být schopni slovně reprodukovat. Další vyšší stupeň práce s cílem může být ten, že děti dokáží pohádku ilustrovat. Dokáží s ilustrací sestavit leporelo. Můžeme jít ještě výš, může to být dramatizace, to znamená, děti hrají role. Tam už vstupuje do hry dialog, schopnost komunikace s druhým dítětem. No a když už tohle všechno děti zvládnou a jsme opravdu velmi vysoko v práci s tou pohádkou, tak můžeme nabídnout dětem třeba, co do pohádky nepatří, co je tam špatně, vymyslet jiný konec, prostě nějakým způsobem tu pohádku tvořivě změnit. A to už je v mateřských školách, řekněme, ten nejvyšší cíl. Čili i učitelka, když vlastně plánuje, tak si musí uvědomit, na jaké úrovni děti jsou, co zvládnou a jaké aktivity jim může nabídnout. A vy jste určitě všichni zkušení, jste z praxe, takže víte, že ilustraci pohádky nemůžeme nabídnout dětem na začátku docházky do mateřské školy a pouhé seznámení, pouhé čtení pohádky zase nestačí těm dětem, které jsou v mateřských školách už třetím rokem a tohle všechno už velmi dobře znají. Takže tady se bavíme vlastně o hierarchii vzdělávacích cílů, která souvisí s tím, že musíme pracovat s aktuální úrovní, kterou děti mají. Takže je tady ještě víc věcí, které vstupují do plánování, ale já si myslím, že se k tomu ještě dneska vrátíme. Tady jsem si dovolila připomenout Jana Amose Komenského, protože asi víte, že současné pojetí předškolního vzdělávání se opírá o filozofii, o vize Jana Amose Komenského a používá mnoho myšlenek z jeho informatoria, které vlastně bylo vydáno v 17. století. A Jan Amos Komenský nám tady říká, cíle si všímej bedlivěji než prostředku. A proč? Protože z pohledu učitele, pedagoga je důležitější vědět, čeho chceme dosáhnout, jaký je náš záměr, jaký je smysl naší práce, než abychom věděli spoustu námětů a prostředků, co s dětmi budeme dělat. Takže cíl je pro nás tím hlavním vodítkem a on vlastně má i spoustu dalších funkcí, protože když si dobře definujeme cíl, tak z toho nepřeberného množství námětů, zkušeností, vědomostí, možností, příležitostí, které ve školce dokážeme dětem nabídnout, tak vybereme právě a přesně ty, které lépe pomohou toho cíle dosáhnout. Dá se tedy říct, že dobře definovaný cíl určitým způsobem i reguluje aktivity, které učitelka s dětmi plánuje a které s nimi tedy potom i realizuje. Pro nás je tedy cíl naprosto základní kategorie, která je v podstatě všudy přítomná a která pro pedagoga by měla být naprosto samozřejmá. Jestliže si povídáme o práci se vzdělávacím cílem, tak samozřejmě nesmíme opomenout vzdělávání ke kompetencím. Kompetence je jedna ze základních kategorií rámcových vzdělávacích programů a vzdělávání ke kompetencím má i svoji logiku. My vlastně potřebujeme, aby děti
obecně každý z nás zvládnul budoucí život se ctí, s radostí, s úspěchem, aby zkrátka ten život prožil dobře. A pouhé vědomosti, které dřív byly upřednostňovány, už zdaleka nestačí k tomu, abychom zvládli to, co před nás život klade. To znamená, kompetence jsou určité životní dovednosti, které používáme k tomu, abychom zvládli všechny situace, se kterými se potkáváme. Mít a nemít kompetence, to je poměrně komplikovaná záležitost. Hlavně je potřeba si uvědomit, že vzdělávání ke kompetencím nekončí s ukončením školní docházky. Kompetence rozvíjíme, prohlubujeme, zdokonalujeme vlastně celý život. To, co se před nás teďka postavilo v posledním období, tak to před nás položilo opravdu velké problémy a každý jsme k tomu přistupoval nějakým způsobem a zvládal to nějakým způsobem a my vlastně potřebujeme vést a učit děti tak, aby ty životní situace, se kterými se budou postupně setkávat, aby je opravdu zvládali. To znamená, že my vlastně potřebujeme děti podporovat k samostatnému zvládání těch běžných situací ve školce a můžeme i některé situace připravovat, některé situace plánovat a pořád vedeme děti k tomu, aby se vlastně naučili kvalitně žít. Když se podíváte na ty kompetence, které tady máme před sebou, tak kompetence k učení je kompetence celoživotní. I vy, co tady dneska vlastně sedíte a posloucháte, se pořád ještě učíte, pořád se ještě dál vzděláváte a zdaleka nejsme u konce. A co my můžeme v mateřských školách? Můžeme ukázat dětem, že učení je radost. Že když se dozvím něco nového, tak mě to přináší potěšení. Že když se zvládnu naučit nějakou dovednost, tak jsem svobodnější, samostatnější. Že je to moc fajn najít něco, něco objevit, něco vyzkoumat, něco zjistit. Že to přináší velmi příjemné a radostné pocity. O kompetencích řešení problémů snad ani nemusím mluvit. Jestliže vím, že mým cílem je vést děti k řešení problémů, tak jako učitelka k tomu budu přistupovat tak, že nebudu ty problémy za děti řešit já, ale pomůžu jim, podpořím je. To znamená, že zase vzdělávání ke kompetencím reguluje přístup a chování učitelky ve třídě a pomáhá učitelce nastavit komunikaci s dětmi, interakci s dětmi tak, aby je dovedla k tomu, aby dokázali řešit problémy samostatně, aby nečekali, že bude někdo řešit za ně. Komunikace je naprosto samozřejmá. Komunikace mezi sebou, komunikace s dospělými, vést dialog, naslouchat, dobře mluvit, to jsou všechno věci, které člověk celoživotně potřebuje. Sociální, personální, činnostní, občanské kompetence velmi souvisejí se životem člověka v této společnosti. Ta společnost uznává nějaké hodnoty, uznává nějakou morálku, nějakou etiku. Děti nežijí sami, my nikdo z nás nežijeme sám a dítě potřebuje do té společnosti nějakým způsobem vrůst a potřebuje dokázat řešit situace, které se kolem něho dějí. A taky je důležité na druhé straně, aby dítě bylo svobodné, samostatné, sebevědomé, aby dokázalo myslet, aby dokázalo vyjádřit svůj názor. To všechno jsou cíle, které nám v těch kompetencích vyplývají a které by vlastně učitelka měla mít neustále na vědomí, když s dětmi pracuje. Jestliže si tyto cíle uvědomí a uvědomí si, k čemu potřebuje děti dovést, tak to vědomí reguluje a ovlivňuje její způsob jednání a její přístup k dětem. To je taky velmi důležité, protože učitelka neučí děti pouze v těch řízených, plánovaných aktivitách, ale ona vlastně na ně působí neustále. I v běžných situacích, jako jsou v umývárně, v šatně, při pobytu venku, při spontánních hrách. Tady všude chování a jednání učitelky s dětmi vede k tomu, že děti získávají základy těchto klíčových kompetencí. Možná si to ani neuvědomujeme, ale jsme dětmi bedlivě sledovány po celou dobu jejich pobytu v mateřské škole a i to, jak mluvíme s druhými dětmi, i to, jak řešíme ty běžné situace s ostatními dětmi, vnímají děti, kterých se to přímo netýká a i od toho se učí. A sami víme, že
ne vždycky jsme všichni dobře naladění a ne vždycky ty spousty situací, které ve třídách nastávají, dokážeme řešit úplně ideálním způsobem, ale když si uvědomíme, že nás děti neustále sledují, berou si z nás příklad, učí se, že je vlastně ovlivňujeme, tak ta učitelka úplně jinak přemýšlí o tom, co dětem řekne, jak jim to řekne, jakým způsobem k ním bude přistupovat. Takže vzdělávání ke kompetencím je všudy přítomné, neustále. A neustále reguluje a vede učitelku, aby opravdu přemýšlela o tom, co dělá a jakým způsobem s dětmi jedná. Když tedy začneme plánovat nějaký integrovaný blok anebo projekt, na co musíme myslet? Tady máme takové čtyři základní kroky. Možná to pro vás nebude nic nového, tak si jenom krátce zopakujeme. Naprosto základní při plánování jsou takzvaná, řekněme, vstupní data. Rámcový vzdělávací program hovoří o analýze vzdělávací situace ve třídě nebo u toho konkrétního dítěte. Proč? Jestliže chceme s dětmi pracovat, chceme plánovat, tak my bychom vlastně měli vědět, na jaké aktuální úrovni děti v tom daném okamžiku jsou. Protože pokud to nevíme nebo nejsme si jisti, tak mohou být naše záměry, naše cíle buď příliš náročné a ty děti nebudou reagovat, protože zkrátka nemají ještě na co navázat, anebo naopak, úroveň dětí podceníme a pak to pro děti nebude nic nového, nic, co je někam posune a naší snahou v celé této celém tomto vzdělávacím procesu je to, abychom děti kvalitativně posouvali, to znamená, aby se děti pod naším vedením rozvíjely. Čili my potřebujeme zjistit, kde ty děti v tuto chvíli jsou a pak si můžeme stanovit další cíl, aby je o kousíček dál posunul. Na tady ta vstupní data nebo na tu vstupní analýzu existuje spoustu různých metod. Jsou to metody aktivního učení, kdy vlastně dokážete od dětí získat informace a někdy vás to velmi překvapí. Já tady uvedu jeden příklad. Kolegyně zrovna v tomto školním roce plánovali s dětmi projekt, který se zabývá finanční gramotností. Měli k tomu takovou krásnou pomůcku, která právě měla tam i metodiku, která připravovala nějaké lekce, byly tam nějaké pomůcky, velmi, velmi pěkně to bylo připravené a děti se vlastně měly zabývat rozdílem mezi přáním a potřebou z hlediska financí. Ale kolegyně, protože zná všechny tyto informace, tak potřebovala od dětí získat, co vlastně o financích vědí. Takže použila jednu z těch metod zjišťování nebo ověřování na tom začátku, no a zjistila, že absolutně nemůže na úrovni přání a potřeb s dětmi pracovat, protože neměli ani základní znalosti o tom, k čemu jsou peníze, jak fungují, jaké jsou to bankovky. Prostě ta znalost byla naprosto nulová. Takže kolegyně velmi moudře ustoupila z té náročnosti a začali úplně od začátku pracovat s tou finanční gramotností a dostali se tedy velmi vysoko, protože ty děti opravdu získávaly ty informace v podstatě od nuly. Kdyby začala na té úrovni, o které původně uvažovala, tak ty děti by ji vůbec nepochopily, protože tam ta vstupní data ještě nedosahovala. Takže pro nás je velmi důležitá analýza situace, znalost dětí, pozorování, abych věděla, kde teďka jsem, kde jsou děti, jakým způsobem tady mohu pokračovat dál. A další krok je stanovení cíle nebo cílů, kdy si učitelka vlastně musí definovat, co chce, za čím jde, co je jím záměrem, co vlastně chce s těmi dětmi dokázat, kam je chce posunout, jaký má být výsledek její práce, jejího působení. Jestliže ví cíl, zná tedy ten svůj záměr, tak potom může rozvinout přípravu. Tady už si může poměrně konkrétně naplánovat různé metody, formy, prostředky, aktivity, pomůcky, činnosti. Odpovídá si vlastně otázkou, jak toho dosáhneme nebo jak toho dosáhnu. Já vůbec nepochybuji o tom, že učitelky v mateřských školách mají obrovské zásobníky aktivit s dětmi a že dokáží opravdu připravit mix, který je velmi pestrý, velmi nápaditý a že opravdu dokáží vymyslet úžasné projekty a programy, které potom děti baví a které je tedy i posouvají. No a samozřejmě uzavřením celého toho procesu plánování musí být hodnocení. To znamená, že jako učitelka nebo učitel bych se měla zeptat, jestli jsem dosáhla toho, čeho jsem vlastně chtěla. Jestli se kompetence dětí, jejich dovednosti,
její schopnosti někam posunuly, jestli se v něčem ty děti skutečně kvalitativně změnily. A na to zase existují různé metody aktivního učení, nebo se dají najít činnosti, ve kterých učitelka pozná, jestli ty děti jsou dále. Je taky potřeba si říct, že obecně prostředí v mateřských školách, samo prostředí a sama ta práce učitelky je velice podnětná pro děti, že ty děti se vlastně rozvíjejí v podstatě sami, už jenom působení té dětské skupiny, toho, jak je to ve školkách uspořádáno, toho, jakým způsobem se tam pracuje, tak už tam to dítě se opravdu přirozeně vyvíjí a kvalitativně se posouvá. Ale my vlastně plánujeme oblasti, které třeba nejsou až tak úplně samozřejmě v tom průběhu dne nebo v průběhu dnů. A tady je tedy potřeba zhodnotit, jestli jsem dosáhla nějakým způsobem posun. Samozřejmě nelze hodnotit jednotlivě každé děti, nelze je porovnávat. My tady neznámkujeme, neposuzujeme jednotlivé dítě, ale porovnáváme v podstatě celou skupinu a porovnáváme to s určitým nadhledem a s určitým vědomím, že nemůžeme u všech dětí dosáhnout 100% naplnění cíle. To prostě ani není reálné. Nicméně tyto čtyři kroky se neustále opakují, protože tím, že vyhodnotím, tak zase uvidím, kam se děti posunuly a mohu za to tedy zase navázat dalším cílem. Velmi důležitou kategorií z hlediska plánování projektů nebo programů nebo těch příprav jsou rámcové cíle. Rámcové cíle podporují vzdělávání ke kompetencím. Jsou to cíle, které jsou ve školce neustále přítomné a znova to opakuji. Jsou to cíle, které regulují způsob komunikace a interakce učitelky s dětmi, protože jestliže si učitelka uvědomuje, že v každém okamžiku nerozvíjí pouze tu rozumovou stránku, ale že by na něj měla působit z oblasti základních společenských hodnot, tedy morálky, etiky, těch hodnot, které uplatňujeme, které chceme, aby děti uplatňovaly, aby tedy respektovaly. A zároveň chceme, aby se dítě naučilo všechny tyto informace, zkušenosti, dovednosti použít prakticky. To znamená, aby se staly jeho součástí, aby to dítě potom je dokázalo použít v reálném životě. Chceme, aby dítě bylo aktivní. Jestliže všechny tyhle ty tři podmínky nebo požadavky si učitelka uvědomí, tak její přístup k dítěti je potom jiný, než když učitelka jedná na základě zkrátka nějakých jiných podnětů. Pokud naplňujeme rámcové cíle v průběhu tedy pobytu dítěte v mateřské škole, tak velmi přirozeným způsobem vzděláváme děti ke kompetencím. Je to velmi provázané a má to svoji logiku. A když se učitelka naučí přemýšlet tady v intencích těch rámcových cílů, tak opravdu její práce se změní a ty výsledky, ten dopad na děti je viditelný. Jestliže tedy chci pracovat s rámcovými cíly, tak musím samozřejmě pracovat i sama se sebou. To znamená, je to i o tom, abych přemýšlela, když právě teď s dítětem mluvím nebo mu něco vysvětluju, tak co mu vlastně v tuto chvíli dávám. Takže tady jsou takové trošku návodné otázky, které nám mohou pomoci při řešení mnohých situací ve školkách, abych dokázala jednat tím způsobem, který je žádoucí, který je efektivní. Ptám se tedy sama sebe. Co chci děti naučit, čím je chci seznámit, co nového jim chci ukázat. To je takový ten poznatek, ta rozumová stránka, to je ten první rámcový cíl. Pak se sama sebe ptám, jaké společenské hodnoty právě v této situaci, při této aktivitě mohou poznat, jak si je mohou osvojit a upevnit. Vedení dětí ke společenským hodnotám nebo k poznání a uplatňování společenských hodnot je dlouhodobé. To znamená, že tyto cíle, hodnotové cíle, se mohou v podstatě neustále opakovat, protože to je záležitost, která není vidět. Já nevidím na dítěti, jestli přijalo nějakou společenskou hodnotu, třeba to, že konflikty řešíme domluvou a neřešíme nějakou fyzickou agresí. To je pro dítě, to je velmi významná společenská hodnota, ale já úplně nevidím, jaký dopad to moje působení na dítě má. To znamená, že tady v té oblasti je opakování
skutečně na místě a v podstatě čím více opakujeme tyto základní společenské mravní hodnoty, tak tím lépe je děti poznávají a tím lépe si je jakoby, tím lépe je vlastně i přijímají. No a ta třetí otázka je, jakou mají příležitost k tomu, aby teďka zrovna mohli tu situaci ovlivnit, aby byli aktivní, aby vlastně prokázali nějakou svoji vůli, svůj názor. Zdá se to velmi složité, ale třeba tady ten postup je velmi jednoduchý v takových běžných situacích v mateřských školách. Teď mě třeba zrovna napadá taková úplně obyčejná situace, jako když dítě u svačiny vyleje hrneček s něčím. A teď reakce učitelky může být různorodá. Může se rozlobit, může dítě pokárat, může mu říct, že je nešikovné, může vzít hadr a utřít to. Ale jestliže se učitelka bude řídit tady tím, o čem teď mluvím, tak co vlastně ona potřebuje tomu dítěti říct? Potřebujeme říct, že chyba není problém. Že pokud se stane chyba, tak stačí napravit, že všichni děláme chyby. A jakým způsobem se dá napravit? Tak jsou cesty, jakým způsobem to napravit. Tak ukáže tu ten způsob nápravy. Ukáže dítěti podporu, že zkrátka nic se nestalo, to se může stát komukoli z nás. Takže dobrá učitelka v dobré třídě možná ani reagovat nemusí, protože dítě samo vstane, přinese hadra, utře si stoleček a pokud k tomu ještě není připravené, tak třeba vstane dítě, které sedí vedle, utře ten stoleček. A jestliže tam učitelka to dítě pokárá, rozlobí se na něj, přinese hadr a ten stoleček utře, tak z hlediska rámcových cílů, co mu řekla, že chyba je špatně. A to přeci nechceme říkat dětem, že chyba je špatně. Řekla mu, já to za tebe udělám, když se něco stane. A to taky není v pořádku. Dítě si má svoje situace naučit řešit vlastně samo. A když toto dítě zvládne, utře to samo, tak učitelka ještě může ocenit, že to vlastně zvládlo a že to dokázalo. Takže i podpoří a stoupne jeho sebevědomí. Čili je to banální situace v mateřské škole. Takových situací jsou desítky každý den a máme volbu, jakým způsobem na ně zareagovat. Buď to dítě podpořit, zvednout jeho sebevědomí a naučit ho něco nového, anebo naopak, k tomu se snad už ani nemusím vracet. Práce s rámcovými cíly je tedy cesta k vytváření základu klíčových kompetencí, o tom jsme už mluvili. Jsou to základní pracovní nástroje učitelky, ovlivňují a směřují způsob komunikace s dětmi, přístup učitelky po celou dobu práce s dětmi. Jsou přirozené, univerzální a všudy přítomné. Při práci s rámcovými cíly je vlastně důležitá i sebereflexe učitelky, protože než právě jde řešit nějakou banální situaci, která ale pro dítě v tu chvíli banální vůbec není, tak se sama sebe ptá, co tomu dítěti v tuhle chvíli dám tím svým řešením a tím svým přístupem. A vždycky má na mysli to všechno, o čem jsem tady teďka mluvila. Cíle mají své vlastnosti. Já vás touto kategorií vůbec nebudu zatěžovat. Tady se jenom velmi krátce zmíníme o tom, že jestliže tedy stanovujeme cíle k nějakým záměrným aktivitám, k nějakým integrovaným blokům, tak by měly být komplexní. Komplexní znamená, že v těch cílích by měla být obsažena tedy ta rozumová stránka, to je ten první rámcový cíl. Mělo by tam být tedy obsaženo poznání. Měly by tam být obsažené hodnoty, které nám rozvíjejí sociální oblast a měly by tam být aktivity, které podporují osobní samostatnost a vytváření postojů a vztahů. Aby ten integrovaný blok působil ve směru vzdělávání ke kompetencím, tak je podmínkou, aby právě byly cíle nastavené tak, aby zaujímaly nebo obsahovaly všechny tyto tři rámcové cíle. Další požadavek nebo vlastnost cílů by měla být, že je ten cíl přiměřený. Taky už jsem o tom mluvila. Měl by být tedy přiměřený aktuální úrovni dětí, jejich zájmům, potřebám, společenskému dění. Je potřeba vědět, že dnešní děti žijí v současné společnosti, v moderní společnosti zajímají je jiné věci, než jsme třeba byli zvyklé před několika lety. A když vlastně najdete to, co děti zajímá, to, co je baví, to, co zkrátka je obklopuje, tak ty děti na to velmi dobře reagují.
A poslední, jaké by tady cíle měly být? Měly by být hodnotitelné, protože podmínkou uzavření integrovaného bloku je zpětná vazba hodnocení, abychom si tedy ověřili svoje působení na děti, takže musíme si definovat cíle tak, abychom tu změnu dokázali posoudit, aby byly tedy z hlediska pedagoga hodnotitelné. Tak. Máme čas na kratinké cvičení, abych tedy jenom nemluvila teoreticky, tak vás teď poprosím, abyste si vzali list papíru a na ten list papíru si napsali slovo smart velkými písmeny a ta písmena si prosím napište pod sebou. Smart. Smart znamená chytrý cíl nebo chytré cíle. Když se na to podíváme tedy přeloženo do češtiny, tak se podívejme, co znamenají jednotlivé hlásky. Tady ta technika SMART pro nás může být takovou zpětnou vazbou nebo kontrolou pro to, abychom, když si definujeme cíle k projektům, tak abychom si dokázali nastavit nějaké měřítko, jestli ty cíle skutečně jsou funkční, efektivní, jestli jsou to takzvané chytré cíle. Takže S znamená, že ten cíl je jasný a srozumitelný. Třeba v rámcovém vzdělávacím programu jsou samozřejmě definovány cíle rámcové, to znamená, jsou to cíle, s kterými můžeme pracovat, ale v podstatě jsou pro nás v té praktické každodenní činnosti neuchopitelné nebo nepochopitelné. Ten cíl, který si já sama definuju, mi musí být naprosto jasný. Pokud bych ho někomu měla vysvětlit, měla bych mu říct, co tím sleduji, tak to musí být jednoduché vysvětlení. Cíl píšu pro sebe. Nepíšu ho pro nikoho, nebo ani ho nemusím psát, stačí, když ho mám v hlavě, ale vlastně ho nepřipravuju pro nikoho jiného, ale pouze pro sebe nebo pro kolegyni, se kterou pracuji, takže musí být srozumitelný a jasný mně. Dále tedy ty cíle musí být měřitelné neboli hodnotitelné, to jsme si říkali. Musí být tedy definovány tak, abych se na konci mohla zeptat, jestli jsem ten cíl dokázala a do jaké úrovně tedy splnit. Dále musí být akceptovatelné, atraktivní. To znamená, že děti baví, že jsou pro ně přiměřené, že jsou pro ně atraktivní, že je zaujmou, že to zkrátka bude cíl, který ty děti nějakým způsobem přijmou a budou chtít na těch aktivitách pracovat. Musí být dále reálné a splnitelné. Musím si je tedy definovat tak, abych si nedefinovala cíl, na který nemám podmínky, nemám pomůcky, nemám prostředí, ve kterém bych ten cíl splnila. To znamená, musí být pro mě reálný. A poslední cíle musí být termínované. Já si na projekty, na integrované tematické bloky, na programy sama volím určitý čas. Pokud mám tedy ten integrovaný blok naplnit aktivitami a splnit všechny cíle, které jsem si stanovila, tak musí mít opravdu dostatek času. Z mého pohledu jsou tyto plány reálné 3, 4 a více týdnů. Nedokážu si představit, že všechny cíle, o kterých jsme tedy mluvili, a všechny dopady na děti, o kterých jsme mluvili, že by se zvládly během jednoho týdne. To si skutečně neumím představit a hlavně jestliže to má mít nějaký kvalitativní dopad na děti, mají se posunout ve všech oblastech, mají se nějakým způsobem zlepšit nebo rozvinout, tak to není reálné za jeden týden. Tak rychle to prostě nejde. A jestliže bych plánovala krátké týdenní úseky, tak si zbytečně i přidělávám práci s tím, že neustále budu plánovat a plánovat, ale v podstatě už svědomím, že zkrátka to za ten týden nemohu splnit. V každém případě v mateřských školách opravdu platí, že méně je více. Méně projektů, méně cílů, více času a více prostoru na to, aby si to užili jak děti, tak s nimi i jejich učitelka. No a proč já jsem vám vlastně tady ten SMART teďka předváděla nebo představila?
Já vám chci ukázat konkrétní definované cíle v mateřských školách, abyste se podívali, jakým způsobem se tedy mohou formulovat. A když máte ten SMART napsaný před sebou, tak si zkuste sami odpovědět, jestli ty cíle, které teď uvidíte, jsou srozumitelné, měřitelné, akceptovatelné, reálné a termínované. Já vám je teď ukážu. Tohle jsou cíle z dlouhodobého projektu v naší mateřské škole, který se nazýval Tajemství světa knížek a v podstatě se zabýval knížkami ze všech úhlů pohledu. Ten projekt trval tuším 2 nebo 2,5 měsíce, byl velmi barevný, atraktivní, opravdu to byl mimořádně zdařilý projekt. Pojďme se na ty cíle podívat. První cíl, seznámit se s knihou, s různými druhy a podobami knih, poznat vznik knihy, materiál, tisk, ilustrace, písmo. Pochopit význam knížek pro člověka, poznání, kultura, komunikace a vytvářet si k ním kladný vztah. Rozšířit si základní poznatky o světě lidí, respektování jiných kultur. Osvojit si některé pracovní dovednosti spojené s výrobou knih. Vážit si lidské práce a jejich výsledků. Vy se teď můžete chviličku zamyslet, jestli ty cíle odpovídají SMART, těm 5 písmenkům. A zároveň se můžeme zamyslet nad tím, jestli byste v těch cílech našli ty 3 rámcové cíle. To znamená, jestli tam jsou poznatky, co se tedy děti naučí, co se dozví, jestli je tam ta rozumová oblast rozvíjená, jestli je tam oblast hodnot, společenských hodnot, čili ta oblast hodnotová a zároveň, jestli jsou tam cíle, které u dětí vytvářejí vztah, postoj k něčemu, k čemukoliv. Tak na to si můžete v tuhle chvíli sami odpovědět. Nechám ještě chviličku. Tak a tady vám ukážu fotodokumentaci z toho projektu, abyste viděli některé aktivity, které se vztahují k naplňování cílů definovaných. A tady ty obrázky tady mám ještě z jednoho prostého důvodu. Když se na ty obrázky podíváte, tak na každém obrázku tu činnost asi rozpoznáte, ale kromě těch cílů, které jste teď viděli, tam děti naplňují u spoustu a spoustu dalších takzvaných nezáměrných cílů, které tam zkrátka přirozeně vyplývají z toho, co ty děti dělají a jak vlastně pracují. Když se podíváte na ten první obrázek, tak tam vidíte, že ten chlapec nabírá papírovou hmotu na sítko, aby potom ten papír nechal usnout. To znamená, vztahuje se to právě k tomu, k té výrobě knih. A co ty děti, kromě toho, že tedy pracují v rámci těch cílů předchozích, tak co tam ještě plní? Tady vidíte, že ten chlapeček si procvičuje praktické dovednosti, že tam probíhá mezi dětmi komunikace, že tam probíhá podpora spolupráce ve skupině, že tam probíhá rozvoj slovní zásoby, protože pracují s pomůckami, které musí nějakým způsobem pojmenovat, že tam probíhá pozorování té práce toho druhého, že tam určitě děti mají nějaké hygienické návyky, protože bude mít špinavé ruce, takže si je půjde umýt. Je tam zkrátka spousta dalších aktivitek, které děti ovlivňují a naplňují cíle, drobonké, dílčí, každodenní cíle, které tam se vlastně dostávají naprosto nezáměrně a přirozeně tím, jak je ta činnost ve školkách pestrá. A to jsou cíle, které skutečně není možné a ani není potřebné vypisovat, sepisovat, plánovat, protože to bychom se zkrátka upsali. Když si definujeme jenom ty cíle, o kterých jsem mluvila, to znamená ty základní, vztahující se k tomu tématu, tak tyto drobné, každodenní, učitelka ví, sleduje, ví, co se tam děje, ví, jaké další cíle ty děti plní, ale není nezbytně nutné, aby tyto cíle někde definovala, plánovala, formulovala, protože to zkrátka nelze. To není možné. Tady v těch aktivitách bychom právě mohli potom mluvit o individuálním působení, to znamená, jak dát kterému dítěti roli, protože učitelka ví, které dítě potřebuje podpořit sebevědomí, které dítě potřebuje právě v této oblasti třeba vyzvednout, aby zažilo úspěch. Takže tady se dá zase s těmi cíly pracovat různým způsobem při těch konkrétních činnostech a zase je to ta plánovitá a sebereflektivní práce učitelky,
která přemýšlí o tom, co dělá, jak to dělá, s kterým dítětem, a neustále v hlavě běží spousta drobných cílů, protože ona ty děti zná. Ona ví, co s nimi potřebuje dokázat, a ona to svým přístupem a volbou těch aktivit s těmi dětmi dokáže. Na druhém obrázku vidíte, jak zkoušeli psát brkem, a na třetím obrázku vyráběli herbář jako jeden druh knížky. No a mám pro vás ještě jednu ukázku. Ještě má, no, trošičku přetahujeme čas, doufám, že vám to nevadí, já už to zkrátím. Tady máme ještě projekt, který se tedy zabýval zdravím, takové velké téma v mateřské škole. A tady vidíte, že těch cílů je méně. Nicméně pokud si je zase porovnáte se SMARTem, tak si zase můžete odpovědět a zase se můžeme zeptat, jestli jsou tam poznatky, tedy rozvoj rozumové oblasti, jestli jsou tam cíle hodnotové a jestli tam máme cíle, které umožňují dětem vytvářet a získávat vztahy a postoje k tomu tématu. Představit dětem některé zásady zdravého životního stylu, zdravé tělo a zdravé jídlo, umožnit jim aktivně poznat, co se děje v lidském těle, a prohloubit jejich znalosti v oblasti péče o své zdraví z hlediska hygieny, zdravého jídla a pohybu a zapojit je do péče o své zdraví. To byl taky velmi dlouhý projekt, myslím si, že taky trval někde kolem 2-3 měsíců a pořád bylo vlastně co dělat a na čem pracovat. A tady vidíte jenom krátkou fotodokumentaci a zase vidíte, že na těch aktivitách nebo na těch činnostech děti plní spoustu dalších nezáměrných cílů, které tam vplývají naprosto přirozeným způsobem v rámci teda pobytu dítěte v mateřské škole. Pár poznámek k tomu, jakým způsobem plánovat integrované tematické bloky. Volíme aktuální témata, která děti zajímají. Já vnímám jako velmi důležitou spolupráci obou třídních učitelek na plánování, realizaci a hodnocení. Jestliže máme definovat cíle těch integrovaných bloků, tak jsou to cíle dlouhodobější. To znamená, měly by na nich spolupracovat obě učitelky. To znamená, že obě učitelky by se na cílech měly domluvit, měly by je spolu definovat a měly by naplnit ty prostředky, jakými těch cílů dosáhnout společnou činností. Tady je to i fajn v tom, že učitelky nebo učitelé se mohou navzájem obohacovat, protože každá má silnější stránku někde jinde a tou spoluprací, společným působením vlastně lépe docházejí k naplnění cílů. Promyšlené a smysluplné cíle vycházející ze znalosti aktuální úrovně dětí, o tom jsem mluvila. Aktivity a činnosti ze všech pěti oblastí rámcového vzdělávacího programu, které zajistí komplexní rozvoj osobnosti dítěte. My víme, že potřebujeme, aby se v rámci těch projektů dítě rozvíjelo jak v oblasti fyzické, tak v oblasti psychologické, tak v oblasti sociální. 5 oblastí z RVP určitě všichni znáte. Takže aktivity ze všech oblastí zajistí ten komplexní rozvoj dítěte. Průběžné vyhodnocování, flexibilní přístup, reflexe a sebereflexe po ukončení bloku. A co na závěr? V mateřské škole nelze vše podrobně naplánovat a poté se plánu striktně držet. Nezbytná je pedagogická intuice, improvizace a nadhled. Stanovené cíle jsou vodítkem pro pedagogickou práci učitelky, musí však zůstat flexibilní a nesmí být zavazující a svazující. Práce se vzdělávacím cílem spočívá v promyšlené a smysluplné práci učitelky a v její schopnosti přirozeně a profesionálně reagovat na potřeby a zájmy dětí. Ještě na závěr, nemyslím si, že by bylo zbytečné velmi dlouze sepisovat přípravy a plány, že skutečně ten plán, ten písemný, by měl být vodítko pro to, aby učitelka nezapomněla, aby si vzpomněla, co tím myslela, jaký je její záměr. Ale není to o tom, že sepisujeme. Plánování a práce se vzdělávacím cílem skutečně spočívá v tom, že to mám promyšlené, že přemýšlím o své práci a že vím, co dělám, vím, co chci a vím, za čím jdu. Děkuji. Moje povídání skončilo a já se teď pokusím přepnout na chat. A pokusím se odpovědět na vaše otázky.
Tady je otázka. Existují nějaké formuláře na vyplňování tematických plánů? V tuto chvíli žádné formuláře neexistují, protože plán je vlastně pracovní materiál učitelky, kde ona si může třeba formou myšlenkové mapy nebo jenom formou nějakého stručného záznamu vlastně uspořádat svoje myšlenky, aby věděla, když si definuje cíl, tak jakými aktivitami k tomu cílu dojde. Takže nevím o nějakých formálních formulářích, záleží na tom, jak se domluvíte v rámci mateřské školy. Někdy to učitelky mají každá třída jinak, někdy se sjednotí celá školka, těch přístupů a možností je velmi mnoho, ale formuláře na vyplňování tematických plánů jako takové neexistují. Mluvila jste o metodě aktivního učení. Jaké jsou ještě jiné metody, prosím? Ano, metody aktivního učení jsou úžasné metody, které se hodně opírají o metody, které jsou uvedené nebo vycházejí z kritického myšlení. Tyto metody jsou hodně tedy připravovány pro základní školy, ale dají se velmi dobře využít i pro mateřské školy a my třeba ve školce hodně pracujeme s metodou, která se nazývá AlphaBox. A metoda se používá právě na začátku, když učitelky začínají pracovat s tématem a na konci, aby vlastně porovnali ten posun kvalitativní u dětí. A metoda AlphaBox je zdánlivě velmi jednoduchá. Představte si rastr, tabulku, kde v každém okénku je jedno písmenko abecedy. Vynecháváme ta komplikovaná písmenka, jako je X, Y, dvojité V a tak dále. Pokud jsme v mateřských školách, můžeme vynechat i třeba některá písmena z háčky. A posadíte vlastně děti kolem toho AlphaBoxu, dáte jim téma. My jsme třeba u té finanční gramotnosti řekli téma peníze nebo slovo peníze a řeknete dětem, aby vám sdělili všechny nápady nebo všechna slova, která je napadají k pojmu peníze. A děti začnou povídat a pokud tam máte šikovné dítě, jako třeba u nás máme, tak některé děti jsou schopné ta slova zapisovat do těch jednotlivých okének AlphaBoxu a nebo to tam zapisuje paní učitelka. Takže se potom vlastně plní AlphaBox, je to jakýsi brainstorming, kdy učitelka velmi jednoduše a velmi dohloubky zjistí, na jaké úrovni ty děti jsou. Když si tenhle AlphaBox primární vstupní schováte a po ukončení tématu uděláte AlphaBox znova, tak vlastně vidíte ten kvalitativní posun. To je taková jako účinná a úžasná metoda, která má spoustu variant a dá se s ní velmi dobře pracovat. Metody aktivního učení jsou opravdu neskutečně efektivní metody v mateřských školách a já doufám, že se nám podaří udělat nějaký prezenční seminář, protože bych hrozně ráda vám všechny tyhle ty zkušenosti předala, ale bohužel to formou online prostě nejde, protože by tam právě chyběl ten prožitek a takové to najednou wow, já jsem to zjistila, jak to funguje, tak já doufám, že se prezenčně setkáme i nad metodami aktivního učení v mateřských školách. Tak, další otázka. Chtěla jsem se zeptat, zda tento seminář je k dispozici i v prezenční formě v dalším časovém úseku. Ano, v rámci projektu SIPO je naplánovaný prezenčně a je to seminář velmi aktivní, kde vlastně my si všechno to, co jsem vám teď teoreticky říkala, vyzkoušíme v praxi. To znamená, já méně mluvím a účastníci více pracují sami, to znamená, že se toho více naučí. Ale to skutečně je otázka prezenční, aby tam byla ta interaktivita, abyste si mohli všechny ty věci vyzkoušet. A já věřím, že v dohledné době už ty prezenční semináře budou možné a pak by měl být i v nabídce SIPA. Tak. Tak, podívám se ještě, jestli jsou tady nějaké otázky. Ano, potvrzení v jednoduchosti a v přesné formulaci je síla. Když je vytvořen plán a pak se odchýlíme podle zájmu dětí, prohloubení tématu, není to chyba. V žádném případě to není chyba. Tak jak jsem se snažila vám celou dobu říct, tak učitelka by měla pružně reagovat na to, jak se projevují děti. Jestliže vidíte, že ty děti to nějakým způsobem nezaujalo, tak dokážu na to reagovat tím, že zkrátka to téma změním nebo zjednoduším svoje požadavky a naopak, pokud to děti baví, pokud vás vedou dál a dál a to téma se prohlubuje a prodlužuje,
tak dokud vlastně ty děti jedou v tom tématu a je to jejich velká vnitřní motivace a baví je to, tak by bylo velkou chybou ze strany učitelky to utnout a skončit, protože vnitřní motivace, to je zázrak, který, když se vám podaří navodit u těch dětí, tak je to nejfunkčnější, co vlastně může na ty děti působit. Takže pokud děti jedou a prohlubují a nabízejí další náměty, tak je to úžasná odměna učitelce, že vlastně se naladila na tu správnou vlnu. Konkretizované očekávané výstupy v RVP jsou dobrým vodítkem. Konkretizované očekávané výstupy nám mohou pomoct rozklíčovat některé složitější pojmy, které jsou v rámcovém vzdělávacím programu. Například, mě napadá jenom jednoduchý příklad, když tam máme, že dítě ovládá sebeobsluhu, tak v konkretizovaných výstupech najdeme, že dítě umí používat toaletu, že si umí umýt ruce, že používá kapesník a vlastně se tam dozvíme, z čeho se ten výstup skládá, protože my máme výstupy takzvané činnostní a ty činnostní výstupy jsou jakýmsi souborem určitých izolovaných dovedností, dovedností, schopností a ty konkretizované výstupy nám to jenom rozklíčují, takže já bych to brala jako podporu pro učitelku, když přesně neví, z čeho všeho se ten výstup skládá, aby si to uvědomila, ale jinak s tím asi nějak pracovat není nezbytné. Jaké hodnotící metody na konci tématu používáte? Já už jsem mluvila o těch metodách aktivního učení, takže může to být třeba buď ta metoda toho alfaboxu, ale nebo se dá použít třeba i nějaká námětová hra, když si třeba představím, že bych pracovala s dětmi na téma zdraví, tak můžeme udělat nějakou problémovou situaci, nějakou dramatizaci, kde třeba děti mají rozhodnout nějaké dramatizaci, které potraviny pomůžou, aby se některé dítě uzdravilo a vlastně v rámci této aktivity já poznám, do jaké míry ty děti tu informaci mají, umí použít, jak se posunuli. Takže my musíme přemýšlet o tom, když já tohle od těch dětí chci, tak na čem vlastně já můžu zjistit, jestli se mi to podařilo nebo nepodařilo. Takže přemýšlím o těch konkrétních činnostech a těch možností je nepřeberně. Potřebovala bych to vidět v praxi, rozumím. Aby se nejednalo o papírování, ale bylo to efektivní. Pokud bychom se sešli právě na tom prezenčním semináři, tak byste to viděli v praxi i třeba s tím záznamem nebo s tou myšlenkovou mapou, abyste viděli, že skutečně těch papíru je při tomto způsobu práce minimum. Konkrétně, rozumím. Děkuji. Ano, začínající kolegyně chce návod na přípravu, myslím, že by jí měla hlavně vyhovovat. Naprosto souhlasím. Je to příprava pro tu konkrétní učitelku a měla by být srozumitelná a vyhovující, tedy zejména pro ní. Děkuji. Kolik cílů by mělo být definováno na jeden tematický blok? A alespoň jeden z pěti kompetencí. Tady na to neexistuje jednoznačná odpověď. Nedokážu vám říct, kolik cílů. Podstatné je, aby v těch cílích vlastně bylo to, co jsme si řekli. To znamená, měl by to být cíl, který dá dětem nějaké poznání. Měl by to být cíl, který jim ukáže, představí nějakou společenskou hodnotu a měl by to být nějaký cíl, který jim umožní, aby tam byli aktivní, aby tam vstupovaly ty vztahy a postoje. Jestli se vám to podaří dostat do jednoho cíle, a to je možné, i to lze, tak tam může být cíl jenom jeden. Jestli k tomu potřebujete cíle dva nebo tři, tak je to taky v pořádku. Ale za mě bych maximum těch cílů viděla tak pět. Abychom se nezahltili zase spoustou cílů a abychom se v tom potom vlastně nezamotali. Tak. Ano, vidím tady kolegyně, které mě znají možná z jiných seminářů. Děkuju vám všem za milá slova. Máme týdenní plány, takže máme vždy jeden týden, každá jedno téma. Je lepší tedy více týdenní plán téma. Tento způsob týdenního plánování nelze říct, že by byl špatný, že by zkrátka
byl něco proti ničemu, to určitě ne, ale z hlediska dopadu na ty děti a z hlediska toho, co všechno by děti měly v rámci toho projektu nebo toho integrovaného bloku získat, je ten týden strašně krátká doba. Takže já se opravdu přimlouvám k tomu, abyste si plánovali minimálně na ty 3-4 týdny. Jednak vám odpadne spousta papírování, protože ten plán nějakým způsobem nastartujete a pak ho podle toho, jak ty děti reagují a jak se vlastně ta situace vyvíjí, můžete doplňovat. Můžete přidávat, můžete ubírat, můžete obohacovat, můžete prohlubovat, ale pracujete na jednom tématu vlastně obě učitelky a pracujete v podstatě s jedním papírem, když už teda mluvíme o rozsahu toho té písemné přípravy. Takže za mě doporučuji určitě více týdenní plán a znova opakuju, méně je více, tedy za rok probrat méně témat, ale do větší hloubky a více si to s těmi dětmi užít. Tak, já už to takhle rychle projedu. Tady se ještě ptáte na některé, nebo některé dotazy jsou poměrně náročné na zodpovězení, takže už bych nerada tady zahlcovala další kolegyně. Pokud byste měli ještě nějaký dotaz, tak na začátku prezentace na mě máte kontakt, tak buď mi zavolejte, nebo mi napište a já se pokusím vám na ty odpovědi třeba odpovědět i individuálně. Tak, já se s vámi rozloučím. Děkuju vám všem za pozornost. Nevidím vás, ale doufám, že to pro vás bylo příjemně strávené odpoledne a podvečer a velmi si přeji a doufám, abychom se spolu setkali na nějakém prezenčním semináři. Mějte se pěkně. Naschledanou.